Tereza Švecová po vítězství v prvním kole kvalifikace tady na ITF v Trnavě v poměru 6-4 a 7-5. Jaký to byl zápas? Tak určitě těžký. Tak první kola jsou vždycky těžké, protože člověk je nerozehraný a ruka je stuhla, takže jsem ráda, že už to je za mnou první kolo a snad druhé kolo už budu víc uvolněná. V prvním setu to bylo vlastně o jednom breaku. Jak to tam probíhalo? Jo, tak určitě ona měla dobré podání, takže jsme se drželi každá podání, takže to bylo vyloženě o tom, kdo dřív udělá chybu na prvním servisu. Bylo to vlastně 4-4 po 30 a ona udělala vlastně dvě druhé podání a já jsem to využila, zabila jsem to podání returnem a můj byl game na 5-4 a pak jsem docenil. V druhém setu se rozhodovalo až v 11. hře. Mm-hmm. Jak to tam probíhalo? Tak druhý set, to jsem se tak cítila taková, jak to říct, trošku mimo, já si říct, že jsem nebyla moc koncentrovaná, ale na konci setu jsem se nějak hecla a nějak to dopadlo dobře. Co se vám honilo před tou posledního hrou v hlavě? Tak hlavně se mi hodilo to, že bych měla dobrý rytmus na podání a bych se snažila začít prvním podáním. No, když tak přijdeme k vaší historii, první turnaj na ITF, myslíš, že nám jste měla až ve 24 letech, proč? Dobrá otázka. Já jsem měla dlouhodobé zranění, věnovala jsem se škole a teďka momentálně je mi 25. Po 10 letech pauze jsem se vrátila na turnaj. Loni jste postoupila v rakouském Portštachu premiérově do hlavní soutěže na mezinárodním turnaji. Jak jste si to užívalo a co se stalo potom v prvním kole, když jste proti Balducciové z Itálie uhrala jediný gem? Jo, určitě. Tak ona je určitě dobrá hráčka a už vlastně já jsem byla, jako moje zkušenosti byly takové, že jsem byla ráda, že jsem se kvalifikovala na první mezinárodní turnaj a byla jsem si víceméně spokojená s tím, jak to dopadlo a potom ona mi dávala dobré úhly a já jsem na to nedokázala v tu chvíli. Když jsem se podíval do vaší historie, zatím jste odehrála několik turnajů ve Finsku na Kanárských ostrovech, ale zatím žádný v Česku. Čím to? No, já totiž nežiju v Česku, takže to je asi hlavní důvod. A poslední otázka, co plány v letošní sezóně, jaké budou? Určitě chci hrát více turnajů, co nejvíce se jen dostanu a budu hrát nějaký v Česku. Tak jo, díky a děkuju.